5, 4, 3, 2, 1, 1. 200 přes křižovatku. Pravá 5. Doleva 5, neřeš, přes křižovatku. 100, jeď. Horizont přes křižovatku. Doprava 6 přes horizont a přes křižovatku. 80. Odbož doleva 1, neřeš, 80. Odbož doleva 1, neřeš, 80. Levá 6 přes horizont vnitřkem. 150 skrz dolík. A horizont přes křižovatku. Opatrně možná skočí přes křižovatku. 80. Přes křižovatku. Pravá 6. 100. Horizont a horizont. Bacha, brzda odbuď pravá 1. Neřeš. Odbuď do pravé 1. Neřeš. Přes křižovatku. 80. Přes křižovatku 80, levá 6, pravá 4 přes křižovatku 80, levá 5, 100 přes křižovatky, pravá 5 přes horizont, opatrně levá 3 neřeš přes křižovatku. Bacha, dolík, pravá 5 a ihned levý vracák okolo balíku vnitřkem. Šutry na výjezdu. 200. Horizont možná skočí, 80. Křižovatka kope. Doleva 6 dlouhé, kope. A pak horizont. Bacha brzda, levá 3. Pravá 6, 130. Bacha, pravá 5. Odbuď pravá 4, neřeš. Odbuď doleva ostré, neřeš. Vnitřkem. Šutry na výjezdu. 250, horizont. A bacha, horizont, ihned levá 5, neřeš. 250, dolů. Odbuď pravá 4 do úzka skrz dolík, neřeš. 80, horizont. Pravé 5, levá 6, bacha brzda, odbuď pravá ostrá, klame, 40 přes křižovatku, 80, odbuď levá 1 dlouhá, řeš, 60, pravá 5 dlouhá, 100 skrz dolí, do cíle.